Jdeme, nastupovat. Do tanku v tank. Jo, běžte. Kudy doleva? Tady je doleva. Ne, doprava. Doprava, doprava, doprava. Doprava. Avera. Avera. Uvaz. Russian power. Se někdo opaluje, ale... Dobrý, seďte paní, v pohodě, seďte! No a tam je to já seděl. Takže to trošku do kopečka, bača, jo? Hadí nahor! A jaká větev zůstala? Tady 4 kruty, vole, tady to je pro děti. No pravdy, tak já nevím, jak ty máš zkušenosti. A hezky, tady nějaký panorama, víte, nevím. Tady je bunkr, ti ukážu, tam za prvou kruku. Tady je doleva, tady po cestě. No Příbram, tady je vysídovka jako právo. No, dole. Tam je na kopci, jo, někde. No, tam je bunkr. Krása. To je práce na volantu neuvěřitelná. Škoda, že Rusáci nevymysleli posouvat řízení. Vymysleli, ale až v roce 2017. Teďka to tam je novinka. Je pak nádhera, když si tohle okno sklopíš dolů. To tak. To pak je nádhera. Tak to zkusíme. To pak seš, tohle to bych musela dolů tu plachtu. Já vím, to je hrozně práce. Sedem na to. Ale ještě to můžeš projet na druhou stranu, tam kousek. Jej, boha. Ne, ty vole, voda. Tak, nezídám. Já to mám teďka umytý, vole. Jako malu. Ty ono pršelo, víš, že včíde. No jo. Teďka zapadnu, ty vole. Jedna kalouša, jak rozhodí řidiče, to je neuvěřitelný. Protože ty vole, to pak musíš do babky, jak vůbec ty vole. Bacha větel. Já jsem zabolel. Kalouš, bacha, kalouš. A pořád na zadokolku, to je neuvěřitelný. To auto projede. A jsou silniční gumy. A jsou jenom.
pozor, bude kaluž, pozor, připrav se. Snažím to. To je tělocvična, viď? Cože? Ten volantík, to je tělocvična pěkná. A hra. Vůbec to necáká, v pohodě. Přesně. Ty bych to chtěl nějakou nívku, ty vole, úplně rezatou a mi to uprdal úplně. Fakt, ty vole, tady mali pade, pade 60. Tady dolů. Nebo toho nevtrhu, no jo, ten je, ale to je pořád, to je víc servisu, než to jede. Ne, to je jenom o prachách strašně, ale. No, to má toho, ten mám, tak co zepej, to musí pořád se v tom hrabat. Tak on je mechanik. No, proto si, no, to chápu. Tak jsme toho, jestli nějaký pískovní výčina, ty jo, tak to zkusí nevyčistit, jo, ty brzdy. Hnedka, tady je prostě jak nejdeš do bláta. Okamžitě musíš pak, ty vole, vyčistit prasátka, to je šílená práce. Proto se tomu vyhejbám, vole, že to je naopak. Voda čistá třeba ne, když brodíš potok nebo něco, ale bláto a tady to. Když jezdíme na ty srazy, tak tam jsou hasiči, tam přijedou a normálně na stíle skutečně. To jsou strasti offroadáka. Jak kouká? Ne, máš, zapni toho čtyřkolku. Přijde, tak to zapni. A... Aby se to nepřevrátilo. Teď uslyšíš power. Hop. Benzín. Víš, přetek karburátor, málo, chápeš? Jak je sklon, chápeš. Jak je benzín. Já to chápu, nepovedlo se. Druhý pokus, musí to víc rozjet. Ale... Ne, tady není problém v tom, ale že v nádrži málo benzínu a jak ti přeteče, tak nejde do karburátoru. Chtěl by to vstříkování, doděláme, nevadí. Už to jede, pozor, už to jede. Vrchý víc rozjet. Já bych se na to vykašlil. To není tam žádný kopec dolů, pak abych nepropadl. Ne? Ahera. To je víc. S tím jsem bojoval na jednom srazu minulý rok, vole. Jsem měl nám a tam byly větší, tam byly takovýhle podobný, ještě větší trošku. Ty vole, jenom já se nemohl. Dobrá práce. Se vyškrávat nahoru. Odruštění čtyřkolky. Nádherná práce. Zkouška offroadu dobrý, ne? Čtyřkolka funguje. Ještě? Aha! To byl ten problém. To se stane každý. Možná i ve válce přišli lidi o život kvůli ručce. Taková letní ručka kabrioletem, dobrý. Už to jede. Sraz veteránů. Proběhl v pořádku. Kastr, dačka. Hele, offroad, ty vole, offroad. Ten vypravil to líp jak my, ty vole. Ale já. Offroadí. Pozor, u vás jede. Ten offroad, viď, to bylo. Musíš si dát... Ne, je to dobrý, to taky lehký, není taky to nemorné. Nádobu na volej. No tak jste to mohli dát tady za tohle bíli na dvůr, ne? Dodáme. Tam to nevadí, to bylo. Ne, to nekapsi, já sradu. Víš, co tady vejde? Ne, jako jenom to. Hele, ta kaluž, podívej. Podívej, co udělala ta kaluž. Ne, je to špinavý, ty jo. Je to zablitý celý, ty jo. Je to špatný. To je generálka, tohle. Je to špatný. Podívej jsme kaluží. Projeli jsme kaluží. Táta byl naštvaný. Nádhera. Kabrlet na léto, no.